Tak dobré ráno. Já jsem Bedřich, jestli mě někdo nezná. Dneska budeme pokračovat v té naší sérii o duchovních disciplínách, tak už se to taky blíží ke konci. A já vždycky bych chtěl, aby jsme si připomněli moc, možná budeme i promítat dneska, aby jsme si připomněli vlastně proč, nebo co je za tím, co je za tou sérii těch duchovních disciplín. Je to takový divný název, je to nějaký termín, který se používá někdy v církvi, možná jste ho někdy slyšeli, možná jste ho neslyšeli, ale v podstatě zatím není nic tak jakoby divného nebo věc, kterou by spousta lidí neznalo. A to je to, že asi spousta z nás zná lidi, kteří nějakým způsobem Pána Boha jakoby znají tak nějak jako víc, než třeba my, nebo než bychom chtěli. Je Pán Bůh pro ně nějak jako skutečnější, hraje v tom jejich životě takovou nějakou skutečnější větší roli. A když se s těma lidma budete bavit, tady s těma dle lidma, kteří takhle to mají v životě, tak zjistíte, že oni dělají některé věci ve svém životě, mají jakési disciplíny, které ve svém životě mají a díky nim vlastně znají Pána Boha možná víc, díky nim jejich život vypadá jinak, než tak, jak vypadal předtím. A to je vlastně ta myšlenka těch duchovních disciplín. A je tam, skrývá se zatím jeden omyl, který je potřeba si připomínat, ke kterému je potřeba se vracet vždycky, je, že to neděláme proto, my neděláme duchovní disciplíny ve svém životě proto, abychom si Pána Boha nějak naklonili. To znamená, že když se budeme jakoby víc modlit, když se budeme víc postit, když budeme dneska se bavíme o službě víc sloužit, tak Pán Bůh nám jaksi dá víc věcí, které bychom chtěli, budeme se mít líp ve svém životě, tak to není. Proto to neděláme. My to děláme proto, aby jsme Pána Boha poznali a dali mu prostor nějak měnit náš život. A proto to děláme, proto duchovní disciplíny, proto jsou důležité. Takže to je jenom na úvod potřeba si vždycky říct, proč vlastně, aby jsme to nezapomněli, protože je pro nás strašně jednoduché začít přemýšlet tak, že když některé věci budeme dělat víc, tak Pán Bůh nás bude mít radši a dá nám víc jako lepších a hezčích věcí. Protože my lidi máme takový sklon a takhle přemýšlíme. Dneska teda se budeme bavit o službě. To je to téma. Začneme možná tím, co to vlastně služba je vůbec, proč se o tom bavíme, nebo co to je. Dneska totiž, když se řekne služba, obzvlášť když se to řekne jako v církvi, tak většina lidí, si myslím, i mezi náma, si představí jakési zajištění chodu církve. To je služba. Zajištění chodu církve. Tak o tom i často mluvíme. Zahrát potřebujeme, děti tam vyučovat, zakázat něco, teda kázat, ne, zakázat taky, ale kázat, něco nachystat, něco připravit, prostě aby to všechno fungovalo, tak sloužíme, aby jsme to měli hezké, že jo, a aby se nám tady líbilo. Proto to děláme. Problém je, že i dneska, pokud jste velmi aktivně zapojení tady do toho chodu, do toho, co se tady děje, tak vám to zabere poměrně málo času v životě, protože to prostě nezabere hold tolik času. A co ten zbytek toho života? Co vlastně to všechno kolem? To znamená, že když jsem v práci, když jsem doma, když zrovna tady nehraju nebo nedělám něco, tak nesloužím nebo nemám prostor sloužit? A my jsme přišli na majáku když s myšlenkou, a k tomu dneska se budeme trošku vracet, že ta služba není jenom nějaký provoz, zajištění nějakého provozu církve. Není to jenom o tom jako udělat nějaký konkrétní úkol tady, ale o nějakém postoji člověka, o nějaké identitě člověka. Že být křesťan znamená být služebník. A já vím, jak s tím mají jako spousta lidí s tím má problém, když tady o tom začne mluvit, protože oni se to úplně neumí představit, protože mají ty kategorie, jako co slouží, tak jsem tady v besídce nebo v klubku, anebo tam promítám, nebo nějakou prostě mám službu a tak to já. Ale když se bavíme o tom, že to je záležitost celého života, nějaké naší identity, něco, co se může projevit všude, kde jsem, tak s tím mají problém. A já si pamatuju, když jsme začínali v Olomouci a teď se tam stěhovalo několik těch nových lidí a někteří z nich, protože vycházeli tady z tohohle pozadí, které my máme, tak si vždycky ptali, a co bude ta moje služba? Jako co budu dělat? A teď tam jako nic nebylo, tam nebylo moc co dělat, tam žádný provoz nebyl, tam občas jsme se potkali a někdo něco ugriloval, jakoby, a to bylo tak všechno. A teď nebylo moc co zařizovat, my jsme říkali, no to je o tom, že když půjdeš do práce, a teď jsme jim to začali vysvětlovat, o čem se budeme dneska bavit, o tom postoji, že tam, kde jsem, tam se snažím lidem nabídnout pomoc, protože jsem služebník, je to součást mojí identity. Čili dneska, co to je služba? Druhá věc, proč je služba duchovní disciplína? Proč se o tom bavíme? Chápeme, že služba asi je jako potřebná, že to pomáhá lidem, že jo? Ale proč vlastně se o tom bavíme jako o duchovní disciplíně? Jak to vlastně funguje?
Takže to jsou nějaké dvě dneska otázky. Já bych začal tím, že spousta lidí dneska se začíná bavit o službě nebo o pomoci ostatním lidem v kontextu řešení otázky smyslu života. Když jsem tady před nějakou dobou mluvil, asi před 14 dny, o prostém životě, tak jsme se bavili na začátku hned o dvou věcech. O tom, že jsme extrémně bohatí a extrémně zdraví. Že jsme na tom nikdy nebyli líp v dějinách. A ukazovali jsme si všechny ty různé věci, které vám to dokazují, že to tak skutečně je, že jsme se nikdy neměli líp jako lidé. A přesto nám to nestačí. Přesto je to jakoby málo. Že jsme mnohem víc nešťastní a nespokojení, než jsme kdy v dějinách byli. Přestože se máme líp, tak jsme mnohem víc nešťastní a nespokojení. Hledáme nějaký, ztrácí se nám smysl vlastně našeho života, protože všechno máme a nevíme, proč jsme tady. Taky jsme mluvili o tom, že jsme strašně zaměření na to, jak zajistit svoji vlastní existenci. Jak se prostě postarat sami o sebe co nejvíc, aby jsme se měli co nejlíp. A že nás to žene dopředu v životě. A taky dneska, možná to je další krok, že je pro nás těžké najít nějaký strop v životě a říct si, už mám dost, tohle mi stačí, už se nemusím honit, už můžu jakoby jenom žít, protože už mám dost. A ten problém je, že čím víc toho člověk má a čím jaksi je víc zajištěný v životě a čím méně věcí už potřebuje, tak se dostává, tak se v něm začíná objevovat jedna otázka. A to je otázka, proč vlastně? Proč jsme tady? Že nám, něco nám chybí. Že prostě něco nemáme ve svém životě. Hezky to shrnul ta jedna věta z jednoho článku, který jsem četl nedávno, který říká, tady je pak základní existenční nejistota a touha po smyslu odhalena díky uspokojení běžných potřeb chlebem a léky. Člověk říká, že protože máme dost jídla a protože jsme zdraví, tak začínáme řešit hlubší problémy. A to je, proč jsme vlastně tady na tomhle světě. A v Biblii se o tom taky mluví. Mluví o tom kniha Kazatel. Co se stane, když člověk má už všechno a myslí si, že už jakoby vylezl úplně nahoru v životě, tak zjistí, že vlastně mu chybí možná to nejdůležitější a to je smysl. A to je realita, kterou začíná vnímat víc a víc lidí, že vlastně my nevíme, proč jsme tady. Že sice máme všechno, co jsme kdy chtěli, ale nevíme proč. A proč jsme tady. A tak stejně jako minule jsme mluvili o tom, nebo předminule teda, jsme mluvili o tom, že řešením jakéhosi nadbytku a toho, že lidé mají příliš mnoho věcí, které ovládají jejich život, je v dnešní společnosti nějaký trend minimalismu, který se zaměřuje na to, že prostě žijeme jenom s tím minimem, které máme. Tak i stejně tady ta otázka smyslu života, která vyvstává z toho, že vlastně máme všechno, co potřebujeme, tak i na tuhle lidé hledají odpověď. A já mám rád knihy o osobním rozvoji, rád je čtu, je to něco, co mě baví. A víc se tam začíná objevovat tahle ta myšlenka, že pokud chceme najít smysl života, pokud chceme, nebo chceme vidět ve svém životě nějaký smysl, tak musíme dělat něco pro ostatní lidi. Je to velmi populární věc dneska. A nemělo by nás to jako překvapit, že to tak je. Že odpověď na to, jak najít smysl života, je, že nebudeme se zaměřovat jenom sami na sebe, ale budeme pomáhat ostatním lidem. A to má různé podoby. Může to být finanční, že dáváme peníze, ale mnohem víc je to taky otázka jakési dobrovolnictví a pomoci ostatním lidem v životě, ale taky přemýšlet o tom, jak to, co dělám, tak může pomoct ostatním lidem, jak si dneska nastavit práci tak, aby pomáhala ostatním lidem, jak dělat možná jenom práci, která nepřináší jenom něco mně, ale taky ostatním lidem. Jak se dívat na celý svůj život jako na něco, co přináší něco i ostatním lidem. A stává se to víc a víc populární, protože nakonec, když budeme pomáhat ostatním, tak se budeme mít líp a budeme šťastnější. Lidé poznávají, že soustředit se jenom na sebe v životě nestačí. Pojďme se podívat do Bible, protože věřím, že narazíme úplně na stejné myšlenky, akorát si myslím, že mnohem jako ještě hlubší, než jenom to, že když budeme pomáhat ostatním lidem, tak budeme jako šťastnější, protože to nakonec je velmi sobecký důvod, proč pomáhat ostatním lidem. Že my říkáme, můj život nemá smysl, ale když budu pomáhat ostatním, tak se budu mít líp, takže budu pomáhat ostatním. Takže pojďme se podívat do Bible na to, jak se Bible dívá na otázku pomoci a služby ostatním lidem. Markově evangeliu je jeden příběh, který se odehrál ke konci Ježíšova života a
Je to příběh o Ježíšovi a jeho učednicích a o tom, jak když už se blížili do toho Jeruzaléma, kde Ježíše potom zatkli, tak on na té cestě, když jde za nima, když za mnou, on na té cestě, když jde do toho Jeruzaléma s těmi učedníky, tak jim vypráví o tom, že ho zabijí. On jim to povídá na té cestě, co ho všechno čeká, jak ho zatknou a zabijí. A v té chvíli, když jim to vypráví, tak dva z těch jeho učedníků, Jan a Jakub, za ním přijdou a prosí ho, jestli by náhodou jim nemohl zajistit ty nejpřednější místa v tom Božím království. Což samo o sobě jako je velmi divný jako požadavek. Nicméně představte si tu situaci. Je to jako kdybyste přišli v práci za svým šéfem a on vám vykládal o tom, že je smrtelně nemocný a vy byste ho poprosili, jestli vás nepovýšil v tu chvíli. Je to asi tak jako podobná dynamika, která se tady děje. A potom se odehraje tato věc, kde Ježíš vysvětluje některé věci a říká, když to uslyšelo ostatních 10, rozhořčili se na Jakuba a Jana. Ježíš je ale zavolal k sobě a řekl jim, víte, že vyhlasní vládcové národů nad nimi panují, jejich velikáni nad nimi užívají moc. Tak to ale nebude mezi vámi. Kdo by mezi vámi chtěl být veliký, ať je vaším služebníkem. Kdo by mezi vámi chtěl být první, ať je otrokem všech. Ani syn člověka přece nepřišel, aby se mu sloužilo, ale aby sloužil a aby dal svůj život jako výkupné za mnohé. Ježíš tady předefinuje, co to znamená vlastně co to znamená mít autoritu, co to znamená mít moc a co to znamená být služebník. My jsme dávno, a já už jsem o tom tady na začátku mluvil, začali mluvit o tom, že být služebník je jakási identita člověka, je to součást toho, kdo jsem. A Ježíš o tom mluví, že on říká, já jsem, a je to na tom celém jeho příběhu je to vidět, kdy on nezůstal někde v nebi a nerozdával nám příkazy nebo nepřišel na návštěvu mezi nás, aby nám nějak jako s něčím občas pomohl, ale on se stal tím služebníkem. On to na sebe přijal. Ve Filipským, ve 2. kapitole se o tom mluví, že přijal jaksi způsob služebníka, vzal na sebe způsob služebníka, přijal identitu služebníka a stal se člověkem. A to je strašně důležitá věc, že je rozdíl mezi tím být služebníkem a občas někde pomoct. Já jsem přemýšlel o nějakých příkladech toho, kde asi bychom si to byli schopni představit. Jeden z těch příkladů byl, když jsem přemýšlel o tom, jak jsme kdysi dělávali na majáku úklidy. Já nevím, jestli si to ještě pamatujete někteří, že jsme měli takový rozpis a teď jste přišli do těch prostor a museli jste uklidit jednou za asi strašně dlouhou dobu. A nebo jste zaplatili holkám, oni to dělají za vás, ale případně jste mohli jít uklidit. A teď jste tam přišli a tak jsem to vždycky jako zažíval já. Jo. Tam byl nějaký seznam úkolů, což bylo vynikající, protože kdybyste mě nechali uklízet, tak já to mám za 3 minuty hotové a není co řešit. A byl tam nějaký seznam úkolů, který jste jako měli odškrtnout, takže tam bylo napsané, že máte třeba umýt záchod nebo parapet utřít. Nebo je prostě spousta takových věcí, jako které nám normálním smrtelníkům pomohly v tom, aby jsme jako zvládli provést ten úklid a aby jsme zvládli uklidit všechno. Takže to je jedna strana věci, jak se to dá dělat. Máte nějaký seznam úkolů, které si očkrtáváte a je to jako super. A pak tam přijde Zdena, která uklízí teď, která nemá žádný seznam, ale vždycky je uklízené nejlíp, tak jak kdy uklízené bylo. Protože ona to nějak má v sobě. Ona to vidí, ona ví, co je třeba. Ona to udělá tak, jak já vůbec nevím, jak se to dělá. A je to pěkné a je to čisté. A ona to má jak v sobě. Nebo jsme teď mluvili na Pastor Institutu, probíráme kázání, jak se to dělá. A my se tam procházíme nějaký postup, který prostě je na to, jak se to má dělat a tak. Já jsem zjistil, že to je jeden způsob, jak se to dá dělat. Máte nějaký postup, jak se to dá dělat. A pak já už to dělám 13 let a já už nemám žádný postup. A teďka, a možná to někdy funguje, ale teď je ten problém pro mě po těch 13 letech vysvětlit nebo zjistit, přijít na to, proč vlastně některé věci se mají dělat. Protože já jsem to zažil, já to mám nějak v sobě, za těch 13 let člověk má v sobě, že to dělá a že ví, že tohle jako nějak funguje a tohle nefunguje. Ale když to má popsat, tak je to úplně jiný problém. Že některé věci se stanou součástí nás natolik, že vy potom už jsou jakousi automatickou reakcí v určitých situacích.
A to znamená přijmout nějakou identitu. To znamená, když, to, to, když se stane něco naší součástí, když se stane, když mluvíme o tom být služebník, když se identita služebníka stane naší součástí. Že jak si automaticky začneme reagovat v situacích tak, že chceme lidem pomoct. Že jim chceme posloužit. A člověk to získává tím, že znovu a znovu tu pomoc nabízí, až se to stane součástí jeho života. Čiže to je první asi důležitá věc, že být, je potřeba vidět ten rozdíl mezi tím být služebník a nebo jenom sloužit. Proč je pro nás tak lákavé se na to dívat jenom z toho pohledu té služby, jenom že občas něco někde udělám, občas někde s něčím pomůžu? Ježíš naráží na to, jak, a popisuje tady, jak vypadá ten nový pořádek, jak to je s tou mocí a s tou službou. A říká, kdo chce být největší, tak buď otrokem nebo služebníkem všech. Já myslím, že nikdo z nás nechce být největší. Nebo minimálně jsme přijali to, že asi nebudeme největší, nebudeme nejvýznamnější. A někteří z nás mají trošku nějakou větší pozici a moc, někteří mají menší, ale v podstatě jsme naprosto průměrní lidi úplně. Z hlediska naší společnosti poměrně bezvýznamní všichni. A to je v pořádku, to je potřeba se s tím smířit v životě, že tak je. A na tom není nic špatného. Problém je jinde v tomhletom příkladu. A to je, jestli jsme ochotní být nejmenší. A tam si myslím, že je to pro nás těžké. Jestli jsme ochotní se stát bezvýznamnými, považovat ostatní za tak důležité, že jim budeme ochotní sloužit. Jestli jsme ochotní se stát nejmenšími. A to je náš největší problém. A proto děláme, protože my ve svém životě děláme všechno pro to, aby jsme měli věci pod kontrolou. Nikdo z nás nemá rád jako chaos v životě a to, když nejsou věci pod kontrolou. A služba jako taková může být velmi dobře pod kontrolou. Můžeme to mít velmi dobře pod kontrolou. Když řeknete, že budete někde pomáhat 2 hodiny za týden, nebo 5 hodin, to je jedno, klidně 5 hodin, nebo 10 dokonce, něco takového, tak to se dá mít nádherně pod kontrolou. Protože to je tak, že je to každou neděli 2 hodiny, nebo každou druhou neděli 2 hodiny, nebo a dá se to dát do diáře a dá se to jako vyměnit s někým, když se mi to nehodí. Mám to všechno pod kontrolou. Ale ve chvíli, kdy dám sebe k dispozici ostatním lidem, tak to narušuje jakýkoliv pocit kontroly. Kdy nemáme věci pod kontrolou. Já si pamatuju, když jsem začínal tu práci svoji, ještě v Hradci Králové, tak my jsme tam vždycky uklízeli potom a já jsem vždycky, když to skončilo, začal motat kabely. Už jsem to možná říkal. Protože jsem se chtěl vyhnout těm lidem. Protože ty kabely máte pod kontrolou. Naprosto. Teda pokud to trochu umíte aspoň, jako, tak to se dá naučit. To není takový problém. Ale ti lidi, ty pod kontrolou nikdy mít nebudete. Já jsem to věděl, že vždycky, když jako se vydám mezi ty lidi a začnu se s nima bavit, tak najednou tam bude nějaký problém, který vás naprosto rozhodí. Mám veškeré vaše plány, které jste si udělali. A proto je mnohem jednodušší motat kabely, než se bavit s lidma. Protože kabely máte pod kontrolou a lidi ne. A všechny tady tyhle ty naše snahy a tyhle ty naše i způsoby, jak často se díváme na službu, tak nás ujišťují v té iluzi, že máme svůj život pod kontrolou. A přitom realita je taková, že ho jako nemáme pod kontrolou, ale my rádi vytváříme tu iluzi kolem sebe, že to tak je. Ale ve chvíli, kdy řekneme, že jsme služebníci, tak co když někdo z rodiny potřebuje něco neočekávaně teď hned pomoc? Co když manželka potřebuje s něčím, co jsme vždycky dělala ona, přece jak já, umývat nádobí. V práci máte možnost někomu pomoct. Někdo z vašich přátel se ozve, že by s něčím najednou teď potřeboval pomoct. Na majáku je potřeba něco pomoct taky někdy. Tak je to těžké, najednou se vydáváme do míst, kde nemáme nad věcma kontrolu, které narušují naše plány.
A taky zjistíme spoustu věcí, samozřejmě, to je jako už takový bonus, ale to nám pomáhá. Zjistíme, jak jako lidé jsme často nevděční, že někdo nám pomůže, nebo my někomu pomůžeme a on to bere tak jako super, dík. Tak jako automaticky, že přece by to tak mělo být. Nebo že jsou lidé nevšímaví a my jak jsme nevšímaví. Že skutečně některých věcí si nevšimneme. A nebo si jich radši nevšimneme. To je to s těma kabelama, že já radši budu motat kabel, protože tam vidím vzadu někoho je a vím, že kdyby za ním šel, tak z toho bude nějaký jako problém a bude muset něco řešit. A tak se nám jako nechce. A zjišťujeme spoustu věcí o sobě a o ostatních lidech. Ale jsou to zároveň věci, které když zjišťujeme, tak nám to mnohem víc pomáhá se spoléhat na Pána Boha. Místo na sebe. Protože nás to žene do situací, kde nemáme věci pod kontrolou. Kde musíme Pánu Bohu věřit. A proto je to ta duchovní, proto se bavíme o duchovních disciplínách. Proto je služba duchovní disciplína. To je to, co to dělá, ne to, jak to pomůže těm ostatním lidem. To všechno jsou jako super věci, jak to pomáhá ostatním lidem. Ale to, co je důležité dnes, je, co to dělá s náma. Co to udělá s náma. A pokud se vydáme tady na tuhle tu cestu, tak nám to pomůže víc věřit Pánu Bohu, protože půjdeme do situací, kde mu potřebujeme věřit. Kde si sami nepomůžeme. A ještě jedna důležitá věc, která v tom je, že to je něco, co se dá dělat všude. Tady tenhle ten postoj můžeme mít všude. Už jsme o tom mluvili, že většina z vás asi tráví tím, co, čemu se normálně říká služba, tím zajištěním toho církevního provozu minimum času. Což je jakoby dobře. Nicméně, co ten zbytek toho života? A spousta lidí potom má pocit, že vlastně Bůh v jejich životě nemá nějaké místo. Protože chodím do práce, pak jsem jakoby doma, že jo, a starám se o děti, podívám se na fotbal a občas někde s něčím pomůžu a to je všechno. Ale identita služebníka se může projevit všude, kde jsme. A to nám pomáhá nežít ten oddělený život, ten, kde vidíme tu církev jako to svaté místo, kde je Bůh a pak to všechno mimo. Kde Bůh jakoby není? Bůh je všude, že jo? On je všude s námi, tam, kde jsme. Ten problém je, že my nejsme schopni si to jaksi uvědomovat a vidět to tam. A tady tato identita služebníka nám pomáhá v tom vidět Pána Boha i v těch běžných věcech a běžných situacích. My máme jednu tendenci vidět práci v církvi jako něco víc, něco lepšího, něco jiného než ostatní práci. Ale teď slavíme 500 let reformace. A jedna z myšlenek, kterou reformace přinesla, je právě myšlenka, že je úplně jedno, jakou práci děláte, jestli pracujete v církvi, jestli jste holič, jestli jste cokoliv děláte, tak je to úplně jedno. Protože veškerá práce se dá dělat pro Pána Boha a je stejně důležitá. Já jsem se pokusil to nějakým způsobem sformulovat do nějaké věty a to je tato, že služba nám pomáhá zbavit se přílišné kontroly nad životem a vyjádřit naši víru Bohu. To ještě není konec. Já bych chtěl ještě přečíst jeden příběh o tom, jak Ježíš demonstroval před svou smrtí tady tenhle ten postoj. Ježíš vědom si toho, že mu otec dal všechno do rukou a že vyšel od Boha a jde k Bohu, vstal od večeře, odložil plášť, opásal se ručníkem, nalil vodu do umyvadla a začal učedníkům umývat nohy a utírat je ručníkem. Jímž byl přepásán. Když jim umyl nohy, znovu se oblékl, posadil se zpět za stůl a řekl jim, chápete, co jsem vám udělal? Nazýváte mě mistrem a pánem a máte pravdu, neboť jim jsem. Když jsem však já, váš pán a mistr, umyl nohy vám, máte i vy mít nohy jeden druhému. Dal jsem vám příklad, abyste se chovali, jako jsem se já zachoval k vám. Amen, amen, říkám vám, služebník není větší než jeho pán a posel není větší než ten, kdo ho poslal. Teď to víte, blaze vám, když se tím budete řídit. Ježíš dává nějaký příklad a ukazuje nám vlastně, co tím myslel, kdy udělal něco naprosto nenormálního, to, co se nedělalo. Jestli měl v té situaci někdo někomu umýt nohy, tak to byli ti učedníci jako Ježíšovi. To dávalo smysl jako ze společenského pořádku. On byl jejich mistr, oni byli jeho učedníci. A Ježíš to udělal opačně, aby ukázal a dokázal přesně to, o čem mluví. Kdo chce být první, tak je služebníkem ostatních. A takto se chovejte jedni k druhým. Udělal nepopulární a podřadnou věc, aby posloužil ostatním lidem. A já přemýšlím o tom, jak se dneska prezentuje služba.
jakým způsobem prezentujeme to, co to znamená sloužit. A můj dojem je, že mnohem víc to prezentujeme jako nějakou zábavu. Jako něco, co je zábava. Že v podstatě služba v církvi je, že dělám věci, které mě baví v církvi. Tak vnímám dneska to, jak o tom mluvíme. Že když se bavíme třeba o duchovních darech, o tom předpokladu pro službu nějakou, tak jedním z, v podstatě dneska, jak poznáte svůj duchovní dar naprosto přesvědčivě, je, že vás to baví. A může to být jako cokoliv v podstatě dneska. A jsou to většinou věci, jako je hudba, grafika, vaření, sport, takové věci, které jako v církvi považujeme dneska za službu. A jsou to často věci, které nabízíme světu jako svoji službu. V podstatě zábavu a využití volného času. A já myslím, že to je velmi jako nešťastné. Protože pak nejsme naprosto připraveni na skutečnou službu jako církev. Já si pamatuju, když jsem kdysi, protože já to v sobě mám tady, to, že já to dělám, já vytvářím zábavu. Když jsem poprvé začal chodit do jednoho domova důchodců v Praze, tak jsem na to vůbec nebyl připravený a to, co mě jako čeká. Protože tam jako všechny ty věci, které to dělají jako trochu zajímavé, tak tam vůbec to nehraje žádnou roli. Jako. Vy ty milí jako třeba zahrajete a zaspíváte, ale oni vás jako neslyší. A vždycky jsme myslili jenom paní, a ona byla úžasná, asi 94 let, a ona se vždycky modlila po tom kázání, jakoby, jak to bylo úžasné, prostě jak ji Pán Bůh oslovil a tak. A pak jednou tam s námi byla nějaká sestra, když na ní mluvila, tak ji řvala z 5 cm do ucha. Takže bylo jasné, že ona nikdy nic neslyšela, nemohla v životě nic slyšet, ale byla strašně nadšená z toho, jak ji Pán Bůh jako oslovil vždycky. A já jsem na to nebyl připravený, protože vždycky jsem mluvil o tom, že to je jako to, že někde jste cool, protože zahrajete na kytaru a naučíte se trošku mluvit a tím jako sloužíte. Ale tak to není. A já myslím, že je strašně nešťastné tady to, co dneska vnímáme jako službu, nebo jak mluvíme o službě v církvi. Že vlastně děláme věci, které nás baví. Proč je to důležité? Proč o tom potřebujeme, proč si to potřebujeme připomínat? Protože si myslím, že nebudeme připraveni, když skutečně přijde nějaká potřeba a my jako církev bychom měli nějak pomoct. Protože sloužit a pomáhat lidem, kteří jsou hluší a neslyší vás a přesto jdete za nima a chcete s nima mluvit, vyžaduje úplně jiné důvody, než to, že vás to baví. Je potřeba mít jiný motiv, než třeba ten, který mají lidé, kteří se zabývají osobním rozvojem. Že náš život nám bude dávat jakýsi smysl, když budeme pomáhat ostatním lidem. A to je v podstatě sobecký důvod. Budeme se mít líp, když budeme pomáhat. A jestli to nemáte v životě, jestli nikomu nepomáháte, měl by to být jediný důvod, tak v pořádku, jakoby, jo, to je klidně, určitě. Někdy to děláme, protože nás to baví. Někdy to děláme, protože se nám to prostě hodí v životě. Proč funguje často v církvi práce s dětmi a s mládeží? No, protože máme děti, že jo? A protože je pro nás jako dobré nakonec vzít další 3 rodiče a udělat nějaký klub jednou za týden, protože pomůžeme sami sobě nakonec. Hodí se nám to. Máme z toho něco. Já vždycky přemýšlím o tom, jestli tu práci nedělám pro peníze. To asi nikdo z vás ne. Ale já skutečně o tom přemýšlím. Co by se stalo, jestli bych to dělal tak, jak to dělám, kdyby mě za to neplatili. Těch důvodů, proč se to dá dělat, je spousta. A to jsou všechno důvody, které fungují. A asi to tak vždycky bude, že prostě to budeme dělat tady z těchto důvodů částečně. Otázka je, jestli je něco zatím. Jestli máme ten hlubší důvod. Jestli jsme schopni vidět za to. Protože tady v tom našem příběhu, ten příběh, nebo ten druhý příběh začíná tím, že tam se píše, Ježíš vědom si toho, že mu otec dal všechno do rukou, že vyšel od Boha a jde k Bohu, vstal, odložil plášť a umyl nohy. Já myslím, že to je strašně klíčová věc, že Ježíš si byl naprosto vědomý toho, kdo je, co ho čeká, že zemře a přesto umyl těm lidem ty nohy. On si nepotřeboval nic dokazovat, nepotřeboval dokazovat nic ostatním, on nepotřeboval, aby ho za to někdo pochválil, on věděl, proč to dělá. Že to dělá pro Pána Boha. A my
pokud jsme křesťané, tak tím největším a nejhlubším důvodem pro to, proč sloužit, vždycky musí být to, že my jsme zažili službu od Ježíše. Že my jsme pochopili a nějakým způsobem přijali do svého života, co udělal pro nás. Že on se vzdal svého života kvůli nám, aby my jsme mohli žít, a proto my jdeme a jsme ochotní se vzdát svého života pro ostatní lidi. Z vděčnosti jemu. I když z toho nic nemáme, i když nás nikdo nepochválí, i když nás ti lidi nakonec neslyší, tak jsme ochotní tam jít, protože to děláme ne kvůli tomu, co z toho máme, ale kvůli Pánu Bohu. A tím se stáváme jemu víc podobní. A proto je to duchovní disciplína. Služba je projevem naší víry. Náš ředitel v Praze, když jsem studoval teologii, vždycky říkal, co nic nestojí, za nic nestojí. To byla věta, kterou opakoval skoro pořád. A říkal, křesťanství, které nic nestojí, tak za nic nestojí. Oběť jako taková se skoro vytratila z toho slovníku dnešního křesťanství. Ta myšlenka oběti. A služba nám pomáhá se cvičit v tom, aby jsme byli schopni něco obětovat pro Pána Boha. Dietrich Bonhoeffer, který byl německý farář a teolog, který se za druhé světové války podílel na atentátu na Adolfa Hitlera, protože už nemohl unést dál, napsal takovouhle větu. Pokud v našich životech není žádný prvek asketismu, tedy pokud dáme volný průběh všem našim touhám, přijde nám těžké cvičit se ke službě Kristu. Říká, pokud se dobrovolně někde v životě neomezujeme pro Pána Boha, nevydáme se do žádného rizika a jenom žijeme podle toho, co je nám nejpříjemnější a co nám nejvíc vyhovuje, tak budeme pro nás křesťanský život extrémně těžký. Pokud tam není žádný prvek, žádný moment v našem životě, kdy se něčeho vzdáváme dobrovolně, tak to pro nás bude těžké. Čili služba nám pomáhá zbavit se přílišné kontroly nad svým životem a vyjádřit víru v Boha. 4 praktické věci. Jsme ochotní dělat malé věci, podřadné věci. Ježíš umyl nohy učedníkům, udělal podřadnou práci. A to je jeden z těch znaků této identity. Jsme ochotní dělat věci, které jsou malé nebo podřadné. A nikdy to od lidí slýchám, oni to nikdy řeknou nahlas, ani jako nevědomky, když je potřeba něco udělat. Říká, víš, mě to za to nestojí, abych tam měl kvůli tomu. A myslím, že obzvlášť, když člověk stárne a trošku v životě získává nějakou pozici, tak může mít pocit, že dělat malé a podřadné věci je pod jeho úroveň. Nepřímo, protože většinou na to má lidi, aby si to mohl dovolit. Ale ty malé a podřadné věci jsou věci, které nakonec ukazují, jestli máme tu identitu služebníka. Může to být věci ve vztahu k manželce nebo manželovi, k dětem, k podřízeným. To jsou ty hlouposti, něco podat, něco vyzvednout, něco donést, něco zařídit. I když je to maličkost. Zkuste muži pomoct s drobnostma svojí ženě, když budete doma. Nevím, co to může být, úklid nebo něco podobného. S nějakou maličkostí. Jsme ochotní to udělat nebo ne? Malé věci. Druhá je neviditelné věci. Jsme ochotní dělat věci, které nejsou vidět. Jedním z největších pokušení služby je to, že jsme vidět. Lidé nás pochválí, povzbudí, když je to vidět. Ale jsme ochotní dělat i věci, které nejsou vidět. Věci, za které nás nikdo nepochválí, za které nás nikdo nepovzbudí, protože nikdo nevidí. Třetí, jestli jsme ochotní sloužit, ať jsme kde jsme, doma, v církvi, všude. V církvi je to strašně jednoduché, že tady za to máte plusové body. Když něco uděláte, tady přijdete, tady to všechno funguje, vy tady se zapojíte, někdo vás vidí, je to super a snažíte se a máte za to plusové body. Ale předtím to může být horší, když odjíždíte z domu a teď děti se nechtějí chystat, oblékat, všichni mají zpoždění. Jak to vypadá tam, když to nevidí, nikdo nevidí, když nikdo není na pódiu, když přijdete ve středu odpoledne z práce a teď je potřeba něco udělat doma. Kolega v práci něco potřebuje, abyste tam zůstali díl, soused něco potřebuje. A musíme si uvědomit, že v tom není žádný rozdíl. Není žádný rozdíl mezi tím, když tady někdo hraje na kytaru, a když pomáhá sousedovi vyměnit kolo na autě. Mezi tím není žádný rozdíl. Je to stejná služba.
Poslední, pohostinnost. Na to jsem narazil v jedné knize, kterou jsem četl tento týden, a myslím si, že to je něco, o čem bychom měli víc a víc mluvit a vracet se k tomu, protože to byla taková pěkná věc, která mezi náma bývala a možná pořád je, která držela vždycky církev nějak pohromadě, být ochotný pozvat k sobě ostatní lidi. Nebo se pozvat k ním třeba, ale spíše pozvat k sobě. To je takové to využít pohostinnost, to je taky dobré, ale zkuste si to dát do diáře, zkusme si to dát do diáře, v neděli pozvat lidi na oběd k sobě. Prostě to dělávalo mnohem víc, nebo přes týden pozvat lidi ze skupiny k sobě domů, nebo někoho úplně cizího pozvat k sobě domů, nachystat večeři a pobavit se s ním. To je taky služba, něco velmi důležitého. Čili služba nám pomáhá zbavit se přílišné kontroly nad životem a vyjádřit víru v Boha. Je zajímavé, že i lidé kolem nás vidí problém v tom, když žijeme jenom sami pro sebe. A myslím si, že máme mnohem větší a hlubší motivaci pro to, proč pomáhat ostatním. Když si představte, že bychom začali vnímat celý svůj život jako příležitost sloužit Pánu Bohu. Všechno, co děláme, že bychom začali vnímat jako příležitost sloužit Pánu Bohu, tak najednou Bůh se stane, to vám garantuju, mnohem realističtějším ve vašem životě. Protože ho začnete vnímat ve věcech, kde jste ho dřív vůbec neviděli. Bude to v práci, bude to doma, bude to kdekoliv budete. A v tom je to fantastické. V tom se potřebujeme, jak jsme o tom mluvili, v tom se potřebujeme cvičit. To není normální, to není přirozené. My se to potřebujeme učit znovu a znovu. A to je takové moje přání pro nás, aby jsme Pána Boha mohli zažívat v těch běžných věcech skrze to, že budeme sloužit ostatním lidem. Pane Ježíši, já ti děkuju za to, že ty jsi za nás zemřel, že jsi udělal tu největší službu, kterou mohl kdo udělat. Tak nás prosím uč, jak být služebníky tam, kde jsme. Nejenom splnit jednou za čas nějaký konkrétní úkol, ale skutečně mít ten postoj, který jsi měl, ty postoj služebníka. Uč nás to, jak to dělat. Ukazuj nám, Pane, ty situace, ve kterých můžeme pomoct ostatním lidem. Amen.